Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme většinou karty, které nám jdou buď na web, na prodej, to jsou hokejové karty, na webu absolutecardcollector.cz, nebo karty mě osobně do sbírky, většinou tu máme hokej, ale samozřejmě se soustředím i na další sporty a tohle video bych chtěl věnovat právě jim, takže tu mám karty do svých dalších sbírek z ostatních sportů. Podíváme se na basket, americký fotbal, formule a fotbal, který teďka díky mistrovství světa v Kataru je žhavé téma. Takže začneme tím basketbalem. Jak jste mohli vidět, tak já sbírám vlastně refraktor karty napříč všemi sporty. Ty zajímavá jména. Tady je můj oblíbenec Jimmy Butler na kartě Select 1920. A je to vlastně vyšší level, to premier level, tady to můžete vidět, ty selekty se dělí, jsou to vlastně subsety rozdělené, takže každý hráč tam má třeba až 4 karty. U basketbalu je to courtside, je ten nejvyšší level, jo. Takže to je Jimmy Butler, kartu jsem původně měl na prodej, protože jsem nechtěl úplně každou kartu, oni pak byly levnější, ale Jimmy se mi natolik líbí a hlavně zůstává furt v Miami, takže tam zanechává velkou stopu, dovedl i do finále. Takže Jimmyho si dám do sbírky. A když už je řeč o cestě do finále, tak tu máme insert is Hoops Road to the Finals NBA Hoops, což je ta nejlevnější série. Ale tohle jsou vlastně inserty, které jsou limitované a je tam vždycky každý zápas playoff zaznamenám. Takže tady máte druhé kolo, zápas číslo 5 mezi Bostonem Celtics a Philadelphia 76ers, má to tam výsledek a vlastně vybrán hráč, který zahrál nejlépe v tom utkání, tady Jaylen Brown. Má to vlastně napsáno, co se mu podařilo, ten zápas, a karta je limitovaná do 999. Nevím, jestli už jsem tyhle nějaké sbírky ukazoval, ale tohle se sbírá celé, vychází to každý rok, a se sbírá celé, bude super a budete mít vlastně takovou kroniku jednotlivých playoff. Tam je důležité, že vlastně čím lepší jméno, tím ta karta dražší. Čím výš je v tom vlastně pavouku toho playoff, jo, pokud se bavíme o finále, ty finále mají nejnižší limit a jsou nejvzácnější ty karty. Takže první kola jsou levnější, druhá kola dražší a podobně. Jo, vlastně stupňuje se, jde dolů ten limit i ta nahoru cena. Takže tady Jaylen Brown, no a co jsem právě chtěl, tak začít těmi nejlepšími jmény v tomhle setu. Tohle máme vlastně ročník 15-16 a LeBron James při cestě za dalším finále v dresu Cavaliers. Tady porážíme oblíbené Bulls ve druhém zápase. To ještě Bulls patřili k favoritům, bohužel to nedotáhli právě díky LeBronovi. A tady vlastně druhé kolo do 999 LeBron James, takže tohle si budu tak pomalu vyzbírávat a pak bych vám to rád někdy ukázal celé a to bude asi hodně dlouho trvat. Když už jsme u LeBrona, tak vyhrál 2 tituly z Miami a s tímhle hráčem, a to je Dwayne Wade a jeho rookie karta, kterou jsem si chtěl pořídit. Vybral jsem teda z levnější série a to je Topps Bazooka. Je to taková divoká série, tady vlastně vidíte takový komiksový nádech toho vzhledu celé té série, vlastně na pozadí i ten panáček, ale karta vypadá fajn, je vlastně bílá, třeba kvůli budoucímu gradování není lesklá, že by tam byly nějaký škrábance a podobně. A jakákoliv karta Dwayna Wadea, který si myslím, že je ještě nedoceněný, přitom je to jeden z nejlepších hráčů historie. Určitě na pozici shooting guarda, bohužel na té pozici hrali Michael Jordan a Kobe Bryant, ale Dwayne Wade o tolik za nimi nezaostává. Tak, mám tu ještě 2 karty z basketbalu, podařilo se mi, jestli si pamatujete, tenhle typ karet, to je Panini Elite a insert Spellbound, kdy vlastně má každý hráč své příjmení rozdělené na jednotlivá písmena. Tuhle kartu jsem vytáhl od kluku, ne tuhle, ale no, vlastně tenhle typ karty už jsem vám jenom ukazoval, mám i tady. Tady tohle LeBrona písmeno E,
jsem vytáhl v Grubreaku, kde jsem chytl Los Angeles Lakers, což bylo skvělý, tak jsem se rozhodl si to dozbírat, ale ty písmena se pohybují kolem 30 až 50 dolarů, takže přepočtu nějakých 1000 až 1500 korun na kus, takže pomalinku to dozbírávám. Tady mám první kousek skládačky, neboli druhý z pěti, takže mám A a E. A ještě mi písmena chybí, teďka se pokusím získat další, protože čím myslím si, že časem to bude ještě horší nebo těžší ty karty sehnat, takže tady máme dvě písmena, myslím si, že pak pohromadě, i když to nejsou vlastně manufaktury, to je jenom insert, což třeba, a já jsem hodně rád za to, že inserty mají takovou cenu, tak si myslím, že dohromady to bude vypadat skvěle. A přejdeme na moji oblíbenou sérii Spectra, kde jsem si pořídil svého oblíbence, nečekejte žádné velké jméno, je to Carlos Boozer na téhle nádherné kartě. Vlastně spektry jsou takhle široké, to je vlastně v paralelka Celestial a podpis. Já rozhodl jsem se, už jsem dříve říkal, že jsem se rozhodl brát ty samolepky, protože dost podpisů je v této sérii na samolepkách a vypadá to i tak dobře. Je to limitace do 75, 64 do 75. A je to můj oblíbený hráč tady v dresu Utahu Jazz, kde se vlastně více prosadil. Začínal v Clevelandu s LeBronem, pak šel do Utahu, kde se prosadil a pak hrál právě v těch Bulls, které LeBron několikrát vyřadil s Derrickem Rosem, Joe Kimem Noahem, Jimmy Butlerem a podobně, což byl můj nejoblíbenější tým. A Carlose Boozera jsem si oblíbil. A je právě zachycen při své střele, kdy on házel vlastně takhle hodně vysoký oblouk, házel při těch jeho střelách a bylo to vlastně, já jsem hrál dosti NBA na PlayStationu nebo na Xboxu a tahle střela byla vlastně i v té hře a já jsem to měl strašně rád, takže vyfocený při té střelbě je pro mě hodně super karta, prostě takový, mám to takhle spojený s tím, jak jsem na to koukal a jak jsem vlastně i hrál to NBA, takže tady do sbírky Spectry, jo, dnes si ta karta vyšla na 3 dolary, jo, je to prostě superový hráč, nádherná karta, opravdu krásná karta, takže to je super. Tak, to by byl basketbal. Přejdeme na americký fotbal, který jsem už myslím dával na sociální sítě a úplně si nejsem jistý, jestli jsem vám to dával na Showtel, tak to jenom proběhneme. A vlastně sleduju Green Bay Packers a tam jsem si vyhlídl AJ Dillona, který sám sbírá karty. Dokonce má shop s kartama a jediný, co je trošku takový až trošku divný, že sbírá sám sebe. Ale přišlo mi právě fajn i s tím spojením, s tím sbíratelstvím a si pořídit pár jeho rookie karet, takže AJ Dillon na Prism Blue, White and Red. Tady tohle bude disco Prism Orange, takový nějaký název, těch variant je tam opravdu mnoho. Pak právě další refraktorka, Rated Rookies Donruss Optic, tady se to nazývá Holo. To byly nějaké loty. A tady Donruss Rated Rookies, což je vlastně jedna z nejcennějších karet právě nováčkovských. A nepřirovnal bych to úplně Gangans, to ne, ale je to takový hodně se tohle logo používá, to Rated Rookies. A tady je ve variantě Canvas, což má povrch jak canvasky, což se mi strašně líbí, tady tyhle varianty těch rookie karet. A právě jsem si na tom pořídil i Debo Samuela, který mě také zaujal. To jsem bral jako trošku jako investici, když ani bohužel Packers, protože jsem jim začal fandit, se letos nedaří, ani 49ers, takže i tak si karty nechám. Tady právě Debo Samuel na Prism Silver, ta karta je levná, ale je to jeho, tohle byla nováčkovská, tohle je sophomore rok a můj oblíbenec, který už skončil s kariérou, Larry Fitzgerald. Tady vlastně na té úplně první základní Select Prism, pak jak u toho Jimmyho jsou ty levely výš. A přejdeme opět na spektry, které jsou kromě krásných barev známy i krásnými diecut paralkami. A tady Devante Adams, který odešel z Green Bay a přestal se jim dařit, takže mám nějaké vysvětlení. Tady je limit 8 z 20. Devante Adams a tím, že odešel, tak ty karty jsou právě dostupné, tak jsem si hnedka pořídil do sbírky Spectre. A rozjel jsem, když jsem teda procházel karty Green Bay, tak jsem rozjel novou sbírku a to
další oblíbená série a právě karty Green Bay na téhle sérii, a to je Panini Gold Standard, což vychází vlastně, ty boxy jsou skoro v takovém tvaru zlaté cihly, jsou to takhle krásné karty, určitě už jsem nějaký basket na tom ukazoval, a v kombinaci s tou zelenou mi to přijde super. A tady teda newly minted nováčkovská memorabilie AJ Dillona, a vzal jsem jeden patch druhýho running backa, nebo toho hlavního v Green Bay, kde se tyhle dva střídají, ale Aaron Jones si myslím, že je to hlavní jméno, na který Aaron Rodgers sází, a to je tady Gold Gear v limitu 7/49, je tady krásný kousek dresu, bude číslo, jo, parádní. Takže to je americký fotbal. Dám si nějaké formule, ty jsem určitě myslím v rozbalovačce Karec Ameriky ukazoval, tak si vím, projedeme tohle, je pro moji ženu Evču, která má rád, se kterou právě koukáme na formule, ona to kouká víc než já, takže jsem rád, že má aspoň nějaké karty, tady George Russell na Top Scrum, George Russell Drive of the Day, a tady tyhle klasiky, které a já třeba moc nemusím, tyhle záběry, bylo by pro mě lepší, kdyby byl v helmě nebo přímo v té formuli. George Top Scrum, ty karty jsou strašně drahý, ty boxy, a tohle je druhý ročník, ten už je trošku dostupnější, ale ten první rok, kdy jsou všichni ti jezdci bráni jako ruky, tak je neskutečně drahý, sami se mrkněte. A ne, druhý oblíbenec, který už mám i já radši, to je Pierre Gasly za Alfa Tauri, a tohle třeba je mi sympatičtější, a to je vlastně retro insert Pierre Gaslyho, je takový, a je refraktorka skoro. A tady je black and white paralelka Gasly Driver of the Day. No a to bylo všechno Evčino. A moje jediná karta nová je do sbírky, já fandím Landovi Norrisovi. A tady Lando Norris, to je právě ten první ročník Top Scrum. Ty karty jsou trošku silnější a je to v refraktor variantě, je to označené jako RC, nicméně tam je to rozdělené tak, že oni mají prvních 20 karet právě ty jezdce, kde jsou vyfocení jenom jako ve studiu, kde stojí, a to je označeno jako jejich kdyby true rookie card, a pak jsou kdyby další subsety, a mně osobně přijde zajímavější o dost více tato fotka přímo té formule, kde ten jezdec sedí, takže tomu dávám větší potenciál než ty klasicky studiové fotky, a i se mi tohle víc líbí, a tohle prostě do sbírky refraktorek jsem musel mít. Myslím, že vyšla na nějakých $20. Takže tak, to jsme nakousli formule. Nakonec si dáme fotbal, teda jenom dvě karty. Borce, kterým se teďka hodně, hodně mluví, ale to není asi žádná změna oproti celé jeho kariéře. A to je Cristiano Ronaldo. Hráč, který ho už sleduju nějakou dobu. Už asi nejsem nejmladší, protože ho ještě jsem ho poprvé viděl hrát v dresu Sportingu Lisabon, což asi mnozí z vás nepamatují. Pak jsem hlavně mu fandil celou jeho kariéru v Manchesteru. Samozřejmě pak jsem koukal na Real a podobně. A fandím Portugalsku i na letošním mistrovství. Takže tady je na kartě. Tohle je vlastně od Panini National Convention. To jsou karty dělané právě na velké expo, kdyby burzu v Americe, která se koná každý rok, a Panini tam vydává speciální sérii, kde si můžete koupit balíčky, a jsou tam právě hráči napříč sporty a můžete tam chytit podpis, paralelku, a takhle vypadaly ty základní, vychází to každý rok skoro, a už jsem koukal třeba i po Messim, který nebyl nikdy můj velký oblíbenec, ale samozřejmě oceňuji, nebo prostě je to neskutečný hráč, takže bych chtěl mít taky nějakou jeho kartu. Přemýšlel jsem, že bych tyhle dva právě na příštěma ročníkama začal sbírat. Ke sbírce teda Ronalda. Takže tahle karta se mi líbí, jak je přepulená v těch barvách Portugalska. Takže to je Cristiano Ronaldo. A pak tu máme sérii Donruss Road to the World Cup právě na aktuální mistrovství, a tady je paralelka Green Laser, kterou jsme tam mohli vidět už u mě v nějakých basketbalových, a ten efekt toho laseru je prostě skvělej. A takže tady Ronaldo na téhle kartě, pokusím se sehnat i další paralelky téhle parády, ale ty Ronaldovy ceny jsou sem pochopitelně dosti vysoké. To byl showtel jiných sportů, a my si dáme soutěž,
která se teda bude opět týkat hokeje, ale pokud jste divák a nezbíráte hokej, chtěli byste něco jiného a náhodou byste vyhráli, můžeme se domluvit na nějaké kompenzaci místo tohohle boxu, nicméně tohle box Upper Deck Clearcut za 2 500 korun může získat každý z vás, kdo je odběratelem našeho kanálu a kdo odpoví na můj jednoduchý dotaz. Není to žádná složitá otázka, většinou se vás ptám na názor a vždycky to trvá celý měsíc na našem YouTube a můžete komentovat jednotlivá videa, kde získáváte kdyby hlasy do závěrečného losování a po měsíci pak vybereme vítěze, který získá box. A teďka budou vlastně třikrát po sobě clearcut, protože je to box, kde je jedna karta podepsaná a právě tam můžou být ty nejlepší jména, jako McDavid a podobně. A takže ta šance něco takového tam chytnout tam prostě je, což je skvělý. A můj dnešní dotaz zní, pokud vlastně jste fanoušci hlavně hokeje a tyhle sporty vám nic neříkají, tak vás poprosím, udělejte mi žebříček 3 karet, které se vám nejvíce líbily z tohoto videa. Kdybyste dali třeba Ronaldu, na té Green Laser paralelce, podpis Boozer a písmeno Lebrona, nebo tak nějak, jo, 1, 2, 3, napište, které karty vás zaujaly nejvíce, nemusí to být ani hodnotově, spíš prostě vzhledově, jo, to je vždycky to nejdůležitější, jak ty karty vypadají, sbírat karty kvůli hodnotě jenom by úplně asi nedávalo smysl. Tak chtěl jsem říct, že to ode mě vše, ale já jsem našel ještě jedno starší video, kde jsem otvíral, tady tyhle balíčky mám struhly, kde si odkládám vlastně disky s nějakou objednávkou, si koupím balíčky a odkládám si, už to trvá nějaký rok, budu vlastně dám vám, můžete mrknout na mé sociální sítě, kde teďka dám aktuální fotku toho, co tam všechno mám a mám tam i tenhle balíček a to je takový vlastně 3 balíčky tam jsou, Chronicles fotbalový 2021 a je tam vždycky jedna Premier League, jedna Serie A a jedna La Liga, což je strašně zábavný, už jsem to otvíral několikrát a mám svůj i video, mrkněte určitě na YouTube. A ten druhý balíček, který jsem k tomu dostal, jsem otevřel taky na kameru, takže tam tímto dnešní video někdy by zakončíme a abych to video, když už jsem to natáčel, abych vám to zveřejnil. Povedla se tam jedna moc pěkná trefa. Přiznám se, že toho hráče, když jsem to otevřel, jsem neznal. Samozřejmě jsem si dohledal, že to byl Portugalec, což jako fanoušek Portugalska je ostuda. Takže z té karty mám radost a zbytek bude k dispozici. A já se teda na vás budu těšit zítra, protože na našem webu běží vlastně akce, kdy zveřejňujeme teď video každý den, takže zítra si dáme zase něco hokejového. To je tedy ode mě vše, mějte se krásně, ahoj a tady máte ten balíček fotbalových karet Panini Chronicles. Takže dáme si tyhle 3 balíčky, já už jsem je vlastně jenom otvíral, najdete to vlastně na tomhle YouTube a podařilo se vlastně Pedri a na velice pěkné kartě. Tady to teda jde dost špatně otevřít, zkusíme druhou stranu, už to je hezky. Tak, a mám vlastně Premier League, La Ligu a Serie A. Nevím, čím začít Serie A, tam může být Ronaldo. To by bylo super, tak se podíváme. Benevento Calcio, Artur Juanta. A tady máme otočenou kartu, nevím, jestli to nebude podpis, Manuel Locatelli. A není to podpis, a je to velice dobrý hráč Locatelli ze Sassuola. A je to paralelka Stars, už jsem si dělal záluzy, by jsem měl podpis Locatelli, ale bylo to otočené. Tady je další paralelka Elite Purple Stars a je to Ivan Perišić, chorvatský útočník, záložník, tedy. Andrea Belotti, další velice dobrý útočník Torino a na Spektra je Luigi Sepe, brankář Parmy. Já osobně sbírám Spektry, ale ne tyhle, oni do těch Chronicles normálně to jsou vlastně karty, které jsou hodně široký a tohle je taková tenká. Takže to byl balíček Serie A, už jsem doufal něco lepšího, ale 2 tyhle paralelky jména myslím si, že super. Tak, Premier League si nechám nakonec. Mám k ní asi nejbližší vztah, když dáme si Španěly. Už tam na nás něco hezkého kouká, takže tady Deverson, Deportivo Alaves, Rocky Astro, Prestige, Idrissa Dubia, Extra Points, Paralka. A tady je krásná Spektra,
Purple Mojo, ale a hráč Kevin Rodriguez z Ibaru tu úplně není. Jméno, co hledám, karta krásná. A další hráč Ibaru je Brian Gill na Illusions a na Prism Rookie Fidel. A Fidel z Elche, takže tady ten balíček se podle mě vůbec nepovedl a dále to, že scháníte ta a nejlepší jména, jo, třeba se nováčci nějak prosadí do lepších klubů, ale hledáte tady Barcelonu, Real Madrid a podobně. Takže to zachrání Premier League, protože ty balíčky, co jsem otvíral původně, byly o dost lepší. Uvidíme, co bude v Premier League. Ani to podívejme. Mám strach, že to nebude o moc lepší. Takže Connor Cody z Wolverhamptonu na Prestige. Tady máme dokonce limitovanou parálku. A to je Astro do 16. Rookie karta Fabio Silva. Fabio Silva Astro Paralo, to si musím podívat, jaká je to přesně varianta, ale 8-16 to může výrazně změnit vlastně celý tyhle tři balíčky. Fabio Silva do rookie karta do 16, když ten hráč bude trošku slušný, tak karta může mít velice pěknou hodnotu. A tady už je známější jméno a hlavně známější klub a to je Thiago Alcantara na Elite Purple. Krásná karta. Liz Morset z Sheffield United na Illusions a poslední je další Spectra a je to Aleksandr Mitrovic z Fulhamu. To už bylo lepší, hlavně ta limitovaná karta si myslím, že je velký hit. Podíváme se na hráče, přiznám se, že ji neznám. Určitě, chtěl jsem říct, že to bude určitě Portugalec, kterým faním, že ve Wolverhamptonu je jich více. Takže Fabio Silva ruky. Určitě se mrknem na jeho karty, no. To je velice zajímavé. Mám radost, už jsem měl strach, jak to dopadne a tohle je fajn. Mějte se krásně, ahoj.